Takže čau čau lidi, tady je DJBridge.cz a vítejte u prvního videa našeho let's playe Clash of Clans. Takže čau lidi, já jsem Ogi a vítám vás u prvního videa z let's playe Boom Beach, který jste si moc psali. Takže zdravím všichni, já jsem Ogi a vítám vás konečně u let's playe na hru Clash Royale. Moje jméno Ogi a já tě vítám u dalšího videa. Dneska tady máme nový video, pilotní video, první video ze hry Brawl Stars, což pokud nevíte, je nová hra od Supercellu. Přátelé, sám bych nevěřil tomu, že ještě někdy podobný video natočím, ale vítám vás u pilotního dílu naší nový série Clash Mini. Clash Mini je hra, na kterou jsem se těšil strašně dlouho, prakticky od momentu, kdy jsem zjistil, že Supercell chystá novou hru, tak jsem se na ní neskutečně těšil, protože na tomhle kanále už je to 7 let tradice, že prostě vždycky vznikne nějaká nová Supercell hra, já se na ní pověsím, udělám z ní prostě 1000 videí a pak zdechnu. Pokud čirou náhodou nevíte, co je Clash Mini za hru, tak já jsem si to hodil do Google, respektive do Wikipedie. Našlo mi to sice jenom španělský článek, ale to vůbec nevadí. Clash Mini es un juego de estrategia para los dispositivos iOS. Multijugador contra otro oponente. Takže to vypadá, že zjistit, co je vlastně Clash Mini za hru, je jenom na mě. Já jsem si o té hře a teďka... Jo, tady čestný malíček, že o téhle hře nevím absolutně nic. Jediný moment, kdy já jsem něco slyšel o téhle hře, bylo v létě na Geekcampu, kdy jsme se o tom bavili s Petráčkem. Petráčku, tímhle tě zdravím, doufám, že z toho někdy natočíme video. Způsob, jakým teda funguje tahle hra, věřím, že to rychle pochopím. Právě jsem to úplně poprvé zapnul a je tady nějaká postava, která mě uvítala, takže jsem na nějakém boardu a je tady teda nějaká 1v1. Tohle je můj hrdina a je to moje nejdůležitější trůpa. To je Magic Archer z Clash Royale, je to von, ok, přetáhnu a stál mě 4 elixíry, takže ok, ono je to na vejšku ale. A jsou tady elixíry a právě pokládám kartičky. A vyhrál jsem první zápas ze 3, takže můžeme i upgradeovat a to udělám jako, že na ně jenom kliknu. Aha, některý mají teda abilitky, jsem se dozvěděl. Právě jsem tam položil Spear Gobliny, taky Clash Royale referenčka. Ok, a ty abilitky těch trupek se teda aktivují pokaždý v moment, kdy začne bitva. Spear Goblin hází velký oštěp a je to prej devastující. To je dobrý. Vyhrál jsem 3 bitvy, což znamená, že jsem vyhrál svůj celý první duel. A jestli v tomhle budu pokračovat, tak budu mini legenda, co by dub. Takže já chci být mini legend. OK, můj první výhra v duelu. Tady mám ten loading screen, hrozně mi to připomíná to Royálko. Ale tak to se samozřejmě dá nic dělat. Pořád jsme v tom Supercell univerzu a to je v pořádku. Nevím, co bych tady vymýšlel s tím usernamem. Pojďme ponechat tradicí. Takže nebudeme nějak to jméno komolit. Ne, viděl jsem právě box. Jestli tady ta hra je prostě plná boxů, tak mám, přátelé, pocit, že nás čeká hodně opening videí. Vidím tady ještě 11 remaining itemů, takže dostal jsem nějakých 15 čehosi, nějakých 12 čehosi, to by mohly být nějaký goldy, 10 nějakých energy čehosi, 5 pohárů, Barbara, jsou skill shardy. No, to bude Barbarian King? Poznám, jsem frajer, ne? Potom teda, to je něco jak healer, ne? Healing Ranger, OK, má tam něco na ten range, to respektuju. Wizard, pojmenuji ho jako klasického Wizarda. Wizard, OK. Lumberjack, my tady máme normálně poznávačku, to je Lumberjack. To jsou ty Spear Goblini, ty jsme už viděli. Člověče lidi, ono asi je jako velká výhoda, to, že už mám nějakou tu předešlou zkušenost s tímhle univerzem. Tohle je teda Magic Archer, říkají mu tak i tady, bomba. A mám jim říct svůj věk, tak tam pleskneme třeba tohle. Dostal jsem quest. OK, takže kliknu na quest. A v moment, kdy splním prostě quest, tak dostanu rewardu. Ono mě ta hra ale furt ještě jako nepustí, abych si tady dělal moc věcí sám, což je asi v pořádku. Já jsem modifinal právě toho Magic Archera, dostal jsem za odměnu z questu 250. Tohle jsou coiny. Jsou tady gemy. Poznal gemy. 10 nějakých, zase furt ještě pořád nevím čeho. To vypadá jako nějaký experience pointy.
ta dvojka. A na splnění dalšího questu musíme upgradenout hrdinu. Hrdina je tady teda Barbarian King, což zase tohle je referenčka na Clash of Clans, takže ty crossovery jsou úplně neskuteční mezi těma hrama, ale vlastně je to asi dobře. To, co jsem si myslel, že jsou energie, jo, a já jsem právě upgradenul jednu sekundovou duration na Iron Fistu. Jinak, jak můžete vidět, ta hra, třeba teďka ta postavička, která na mě od začátku mluví, vypadá ještě docela dost divně. A jeden z hlavních důvodů, proč ta postava vypadá divněji, je třeba ten, že bych oficiálně vůbec neměl aplikaci mít nainstalovanou. Globální launch ještě nedošel, ještě ho nemáme, což znamená, že já jsem tu appku musel samozřejmě schánět přes nějakou third party stránku. Což je dost možná hrozně ilegální a vy to nedělejte, já jsem to dělal pod dohledem profesionála. A co jsem jenom registroval, tak Clashmania je v tuhle chvíli dostupný jenom na storech v pár zemích světa a globální launch by měl přijít někdy v průběhu tohoto roku. OK, můžu upgradenout Kinga na další level, což znamená, že King je na dvojce, dostal jsem teda nový skill k němu, mezi nima můžu pravděpodobně přepínat. Mě tady ty popisky ani ty věci v tuhle chvíli ještě vůbec nic neříkají, dokud se do té hry prostě pořádně neponořím. Co ale rozhodně chci je slyšet od vás. Už jste hráli Clash Mini, měli jste příležitost se na to sáhnout, sledovali jste třeba video, nevím, kdo všechno to z české scény točil, já vím jenom o Petráčkovi, takže viděli jste Petráčkova videa z toho, pokud jo, bude vás to bavit, budu vás bavit ty videa z toho. Mě trošičku mate a mám docela veliký strach z toho, že ta hra je na vejšku, protože prostě content, který je na vejšku, se na YouTube točí blbě, vždycky blbě, prostě musíte mít ten overlay. Já ani nevím, co kolem mě teďka vidíte, jo, jestli kolem mě teďka je černo, nebo je tam nějaká moje příšerná fotka z dětství, já nevím. Já prostě doufám, že se s tím v tom editu nějak poperu, protože nahodit sem overlay, který jsem používal ještě za dob Clash Royale, asi není úplně ready. Takže dostal jsem 100 nějakých úplně zase jiných věcí. Tady už je třeba pátá collectible. Nějaká kurence, se kterou můžeš prostě v té hře pracovat. A já už jsem z toho úplně zmatený. Máme tady Heroes, jsem pochopil. A máme tady Minis. Minis jsou postavy, jako je Barbar. Od toho Clash Mini, protože to jsou nějaký zmenšený figurky. A teďka jsem tím pravděpodobně získal další skill, tím pádem jsem si tady odemknul i ten quest, protože jsem upgradenul toho miniho, dostal jsem další rewardy, mezi nimi 250 coinů, 100 čehosi, co fakt nevím, co je, a 3 probably experience pointy, ale vycházím ze zkušeností. Jo, asi tomu tak bylo, protože jsem se levelnul na level 3. Údajně už jsem připravený na to mini dobrodružství, takže už mě ta hra konečně opustila. Pojďme si teda projít, co všechno tahle hra nabízí. Ta hra teda v tuhle chvíli oficiálně má 27 postav, což znamená, že pokud se na tohle video díváte vzpomínkově, že jsem vás třeba odkázal na tohle video, já už mám takovýhle vousy, 3 děti na krku a máme rok 2025, tak probably v téhle hře už je teďka asi 70 postav, protože víme, jak to prostě s tím Supercellem funguje. Teď tady máme ještě ten strašně sladký roztomilý začátek, kde tady těch postav ještě není hodně, je docela snadný se v tom zorientovat, zapamatovat si, co která je. A když si teda projdeme ty postavy, pojďme odzádu. Vidím Royal Ghosta, vidím Night Witchku, anebo regulární Witchku, vidím Electrovizarda, Mega Knighta, Healerku, jo, oni tam jsou názvy. Battle Healerka, Pekka, Prince, Golden Giant, cool, Valkýrka, Bowler, Dart Goblin, Mini Pekka, Swordsman, Giant Skeleton, Mušketýrka, Fisherman, Skeleton Guard, Ice Wizard, Archer, Miner, Knight, Magic Archer, Healing Ranger, Lumberjack, Wizard, Spear Goblin a Barbarian. Což znamená, že nových postav tady moc nevidím, což ale vůbec nevadí, protože ten Clash Universe jako takový už je docela dost obsáhlý a myslím si, že vymýšlet dalších 100 nových postav by v tuhle chvíli nebylo úplně nutný, protože prostě těch postav už máme hodně a ty jejich mechaniky si myslím, že fungovaly v předešlých hrách dost dobře, takže proč to prostě neokopčit. Co se týče Heroes, tak Heroes tady máme 8, tady je to 50-50, půlku známe a půlku teprve poznáme a jsou tady už dokonce i emoty. Shop, klasicky, ano, děkuju za to, máme tady totiž shop a v něm oferky, který, jak je známo na tomhle kanále, máte moc, ale fakt jakože moc rádi. Já budu asi muset skoupit tu oferku, kde se točí něco, co vypadá jako okřílený Mega Knight a Surge. Zároveň. Tím chci říct, oferka končí za 24 dní. Úplně reálně, pokud pod tímhle videem bude 1000 lajků, což je upřímně na současný poměry kanálu docela těžký quest, tak v příštím videu tuhle oferku koupíme a rozebereme si to. Potom oslabujou, že je hra jeden rok v betě, tak tady připravili oferku za 360 korun. Pak jsou tady daily deals, takže slevičky, můžeme kupovat trupy, emoty, skiny, crystal coin skiny. Takže tohle jsou crystal coins, ty blištivý blbosti. A za ty teda budeme probably kupovat nějaký brutální skiny. Hej, ta hra vypadá dobře. Jako buďme úplně upřímní, ta hra v tuhle chvíli, jak je sama o sobě, vypadá jako docela rozjetě. Co se gemu týče, nabídka mě absolutně nesklamala. Nejdražší oferka je tady za 2400 korun. Co mě ale zaráží, tak mi přijde úplně neskutečný, že tady máme poměr víceméně 1 gem 1 koruna.
to je ratio, který tady asi ještě nebylo podle mě. Jo, takže gemy tady mají opravdu vysokou hodnotu v téhle hře, což je dobře, protože s tím pak bude o to méně plítvat, že jo. Takže tohle byl Shop Collection, tady se betlí teda, pak je tady Trophy Roada, super, super, takže prostě budeme zlepšovat ten progres postupně, jak půjdeme nahoru. A poslední záložka jsou klany, nechá mě to, ale potřebuji 1000 coinů a ty já ještě nemám. Ale třeba si na to vydělám, když tady dám teďka meč. Pojďme si zkusit první reálný duel, kdy se tady utkám se Sandrou. Já mám teda 6 elixírů ready, no dobrý, takže tady vlastně si můžu vybrat jenom co kam položím. Já nevím, jestli je tady nějaký strategický umisťování, ale dejme tomu, že vím, že Lumberjack, když umře, hází rage spell. Takže bych Lumberjacka dal logicky dopředu, ať chcípne jako první. Dáme ready, počkáme na oponenta a spouštíme bitvu. Doufám, že to není bot, ale že už jdou proti skutečnému hráčovi. OK, Lumberjack musí umřít jako první. Jestli umře Lumberjack, tak předpokládám, že budeme všichni pod ragem. A vypadá to, že jo! Moje trupy jsou pod ragem, první hru v tom duelu jsem vyhrál. Sandra tam jako hází Kinga s minipekou, což je cool, protože minipeka je samozřejmě bombová. Lumberjack opět vypadnul, tady je to všechno pod ragem, můj King je dvojkovej. A Vizard to tam supportí ze zádu, hele já si připadám jako Clash Royale, ale je to refreshing, je to takový nový, je to úplně parádní. A Vizard by to... Chuj, ale tam to bylo těsný. Já mám vlastně 12 elixírů. Já už vím, proč to najednou bylo tak těsný. Protože Sandra upgradeovala, já jsem neupgradeoval. Takže já tady všechno teďka poupgradeuju. Teďka by Sandra neměla mít absolutně žádnou šanci. Spear Goblina posadila blbě, takže jeho abilitka se vůbec, nebo ten jeho skill se vůbec nevyplatil. No a tady ti dva Wizard s tím Battle nebo Range Healerem prostě supportili zzadu toho Kinga. A tohle byla čistá výhra, 3-0, což znamená můj první skutečný výherný duel je tady. Dostal jsem 50 coinů a víte, co přesně je 50 coinů, protože já jo, 500 coinů jsem dostal. Tohle to už teda bohatě stačí na založení klanu, což bude moje první investice v téhle hře. Rozhodně nechci investovat v tuhle chvíli do ničeho jiného. Víte co, uděláme to jako v Brawl Stars. Brawl Stars jsem měl klan Oggy Crew. Takže pokud čirou náhodou hrajete Clash Mini, jste už ready, připojte se a nechám to open. No jasně, Česká republika je to tady. Připojte se, popisek, je to úplně jednoduchý, napíšu historicky první zprávu v tomhle chatu. Já si myslím, že tahle zpráva mluví za všechno. Tohle je teda oficiálně, přátelé, z prvního videa ze série Clash Mini všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, já doufám, že na základě tohohle videa vznikne obrovský, neskutečný projekt, který se tady na tomhle kanále bude zase táhnout několik let. Budu doufat, že vás série bude bavit a že se pod tímhle videem objeví teda 1000 lajků, aby jsme v příštím videu koupili oferku. Budu se na vás hrozně těšit na druhý díl, mějte se moc hezky, těším se na vás zase příště. Jsem zpátky v gamingu, baby. Čau.